Jakub Angel. Momentálně mu je 25 let, pochází z Mostu a nyní bydlí v Praze. Tento influencer působí na sítích Instagram, TikTok a YouTube. Jeho tvorba je zaměřena především na fitness. Měří 191 cm a váží okolo 130 kg. Jako mladší studoval střední průmyslovou školu, obor ekonomika a podnikání. Kromě přidávání kontentu na sociální sítě se věnuje také powerliftingu, kulturistice a módě kdy poprvé začal cvičit ve svých 15 letech. Díky tomu také navázal dlouhodobou spolupráci se společností GymBeam, se kterou spolupracuje již od roku 2017. Živí ho ale také online coaching. Je součástí fantastické pětky a je známý jako velký introvert. Angelovi byl nadělen obrovský potenciál pro silový rozvoj a soutěžení v powerliftingu. V roce 2015, v jeho 17 letech, si vyzkoušel jeho první kulturistické závody, které byly prozatím jeho poslední. Dále se věnoval powerliftingu. Své první video na YouTube vydal v 19 letech v roce 2016 a v tom samém roce začal užívat anabolické steroidy. Zprvu na YouTube neměl moc velký úspěch. Čísla odběratelů mu lezly velice pomalu i díky jeho hlavnímu kontentu zaměřeného pouze na fitness, který nemá takovou základnu sledujících. Hlavními katalyzátory, které ho vyšvihli mezi fitness českou influencerskou elitu, bylo video s Honzou Krasinským, alias Anabolic Horse, a následné spojení s dnešní fantastickou pětkou. Současně spolupracuje i s dalšími influencery. Díky těmto spolupracím a společnými videami se dostal mezi nejsledovanější kanály zaměřené na fitness. Během své prozatímní kariéry absolvoval několik závodů v powerliftingu, v soutěži na Bersvali, Amatérské strongman závody či v soutěži Strange Wars. V roce 2022 se pokoušel postavit na prkna v kulturistických závodech, které nakonec musel ze zdravotních důvodů vynechat. Napříč tomu je vzorem pro mnoho lidí. Jeho tvorba má několik pilířů. Naučné fitness videa, edukační videa, rolo-tréninky, potím si můžete představit celý jeho trénink bez jakéhokoliv střihu, motivační videa, QA videa, food challenger. Momentálně má 179 000 odběratelů na YouTube, 253 tisíc followerů na Instagramu a 164 tisíc na TikToku. Vytvořil svůj vlastní merch, napsal vlastní básničky a také vydal kopovač jménem Enjoy. Jakub Angel má neskutečnou genetiku a obrovský potenciál růstu. Občas jsou jeho videa kontroverzní, protože doporučuje všem, aby mladí neužívali anabolické steroidy, ale sám začal v 19 letech. Tady by se mělo především nad sebou zamyslet a raději o tom nic neříkat. Protože je to, jako kdyby vám člověk na drogách říkal, jak je to moc super, a zároveň vám říkal, že vy to dělat nemáte. Možná tvrdé srovnání, ale bohužel je to tak. Konec konců, toto není jeho jediná kontroverze. Další chybu, kterou dělá a nemohu ji opomenout, jsou jeho edukační videa, kde velice očividně o tématu nic neví a točí o něm jen z důvodu sledovanosti. Působí tak spíše, jako by si informace dohledal pět minut před točením videa. Jako příklad uvedu jeho video Jakub Angel versus alkohol, vliv na tělo a čemu se vyvarovat, nebo například video o otužování. Také bych mu chtěl oponovat v jeho tvrzení, že je čistý introvert, protože užívá anabolické steroidy, které hodně ovlivňují povahu člověka. Lidé i tak Jakuba Angela často za toto cení že i přes jeho silnou introvertní povahu dokáže mluvit před kamerou a vystupovat před lidmi. Otázkou ale je, jestli by dokázal udělat stejný úspěch i bez užívání těchto dopingových látek. Je třeba si uvědomit, že tyto látky dokáží díky hormonům přímo ovlivnit povahu člověka a dodat mu sebevědomí. Nicméně pokud přehlídnu jeho občasné přešlapy v jeho tvorbě, tak celkově hodnotím jeho tvorbu jako velmi kvalitní a přínosnou. Zejména jeho motivační videa můžou inspirovat mnoho mladých, aby začali cvičit a makat na sobě. Za poslední rok se jeho tvorba změnila v tvorbu, která se zaměřuje především na jeho osobnost. Kde už je jen málo nových typů, jak se zlepšit ve cvičení, stravě či o zdravém životním stylu. Mě konkrétně například zklamalo jeho video, kde ukazuje jeho každodenní jídelníček, kde je jí mnoho sladkého. 4 až 5 palačnek. Nejčastěji se 4 si takový malý kolo. Teď se udělá jedna palačenka, a další. A mezi tím ukážu co dám dovnitř. Dám tam nutelu. Můžete si dát jako i zdravější verzi nějakou proteinelu nebo nějaký aštivní máslo. Tyhle to je prostě na vás. Já si dělám jako fakt více je čít snídaně. A reálně ty nutely tam mám asi 100 gramů, jakože fakt jako mám na ranec nutely. To je fakt jakože reálně nutela s palačinkou, ne palačinka s nutelou. To to úplně udělá nejlepší na tom. Já mám tam šlehačku, Potom to poliju PKM klasickým. A potom to ještě posypu. Buď to posypu kokosem, anebo takhle jako nadrcený ty mandle. Yes. Jeho kanál je především určen pro fitness značence, kteří se chtějí něco dozvědět o cvičení a zdravém životním stylu a jeho osobě. Jakub Angel je především oblíbený u mladší populace. Rozhodně by mě také zajímalo, jak by bez těchto zakázaných látek vypadal. Každopádně jeho rozhodnutí plně chápu a má stále obrovský potenciál být silnější a lepší. Navíc Jakub umí perfektně anglicky a doufám, že se jednou vydá cestou natáčení v anglickém jazyce a vyjde z této malé české bubliny stříct zahraničnímu fitness světu. Co si myslíte vy? Měl by Jakub točit v angličtině? Kdyby Jakub byl bez anabolických steroidů? Pište do komentáře. Přejdeme k bodovému ohodnocení. Z hlediska naučnosti a informovanosti už to není to, co bývalo a proto bych mu přisoudil v této kategorii čtyři body. Ve fitness scéně je jeho dosah obrovský, ale v celé české scéně nemá tak velký dosah. Po stránce kvality jsou jeho videa velmi propracované. V jeho kategorii nemá moc velkou konkurenci, avšak najdou se zde i trochu lepší. Jeho humor je trochu suchý, ale i tak se člověk pobaví jeho kanál doporučí. Pokud se chcete pobavit či nazbírat motivaci ke cvičení, nebo se podívat na jeho neskutečné výkony ve fitku. Na tomhle kanále se zaměříme na formu a objektivní kritiku influencerů a youtuberů napříč českým internetem. O kom byste chtěli další video? Pište do komentářů. Tímto vám děkuji a pokud se vám video líbilo, dejte like a odběr.